Já vám povím tragický příběh s dobrým koncem. Pojďme si povědět o té historii přesnějc. První iniciativu v tomhle ohledu měla Evropská komise, která dobře vytušila ty potíže. Já předpokládám, že tady v tom auditorium se nemusíme příliš bavit o těch motivacích pro IPv6 a myslím si, že události třeba posledních tří let nám ukazují, že ty motivace jsou čím dál tím vážnější, ať už jde jako o některé registrátory na jiných kontinentech, a nebo třeba některé druhy útoků, a pak třeba moje oblíbený, byť se mnou určitě někteří nebudou souhlasit, že třeba jako o různé služby napojené do cloudu vznikly prostě kvůli potřebě natovat původně a až sekundárně zjistili, že je to dobrý business model. Jo, ale a to je strašná legrace, dokud jde o takový ty blbosti. No a pak, když jde o solární panely a energetiku, tak to začne být docela jako nepříjemná věc. A to je třeba prostě konkrétní věc, na kterou bych se i v budoucnu chtěl zaměřit, protože s tím musíme něco dělat. No, ale pojďme se vrátit do historie. Takže Evropská komise přijala akční plán, takový jasný věci, stimulace IPv6 obsahu a služeb, vytvoření poptávky a tak dále, rok 2008. Česká vláda na to navazuje, rok 2009, prostě velmi přímočaře, ukládá ministerstvům poskytovat své služby přes IPv6. Nic složitého. Tady jsou pak, když taky ty usnesení, asi není potřeba číst. Pak už se dostáváme do takového trošku, je vidět, že máme nějaký problém. Rok 2013 vláda uložila pro změnu IPv6. Ne, tady to bylo asi hodně iniciovaný DNSSEC-em a zároveň tím, že ten IPv6 nebyl splněn. Takže jakoby to byla snaha to znovu nakopnout. No nicméně, stejně jsme 10 let od teď. Tak pokračujeme. Dále v té době jsme byli krásní premianti. Podle projektu Gen 6 jsme měli 40% ústředních orgánů v České republice přístupných přes IPv6 a 26% samospráv. Jsou hezká čísla. No a to teda se týká někdy rok 2012 a dál, takže ten průzkum probíhal přibližně v tom roce 2013. A tady si můžete povšimnout, že spousta států neměla vůbec nic. Jo. Tak. A od té doby se propadáme. Asi je dobrý říct, co jsou příčiny. Určitě jsou i služby, které existovaly přes IPv6 a zanikly třeba díky nějakému jako refreshi dané služby, kde to nebylo pohlídáno, ale hlavně se extrémně zvýšil rozsah služeb a samozřejmě, čím pak máte komplikovanější smluvní vztah a rychlejší deployment, což se týká hlavně služeb spouštěných v poslední době, tím je těžší tyhle věci ovlivnit, pokud si jako volně neřeknete hned od začátku. A navíc třeba často zjistíte, že vám tam někdo třeba překáží v infrastruktuře, koho tam máte z nějakých důvodů, třeba toho, že jste kritická infrastruktura, a ten někdo není úplně schopný řešit takovéto elementární problémy. To je prostě realita a v tom státě je tohle opravdu složité, protože vy potřebujete, nebo jakoby nejsou jenom velké úřady, které utrácí velké miliardy, jako jsou ty, které se většinou dostanou do médií, ale je i spousta malých úřadů, které jsou prostě, kde jsou desítky lidí a tam je třeba jeden ajťák a ty provozují prostě třeba i docela velký systémy, třeba na rozdělování dotací. Jo, takže tam pak je jasný, kde schází ta kapacita pro to, aby se to udělalo pořádně. A zároveň ve státě, i když to není výsada jenom státu, je dost problematický věci dotahovat, protože vy jste většinou
buď to jste malý tým, který je přetížený, a nebo máte veřejné zakázky. To znamená, vy něco vysoutěžíte, něco obdržíte a pak vám všichni na Twitteru napíšou, jak je to špatně, třeba, že nepodporujete IPv6 a určitě mnozí z máte tuto zkušenost z opačné strany než já, ale blbý je, že teda OK, jasně, chybí to, pojďme to řešit. No a pak zjistíte dodavatel, já to neumím, mně se to nechce dělat, no tak mi to pošlete mailem, já vám to nacením a takhle se z toho stává ne úplně jako jednoduše realizovatelná úloha, protože, ano, dotaz? Proč to tam není rovnou v té zadávce? Proč přece, když něco vysoutěžíte, tak proč v zadání není, že to musí obsahovat i IPv6 služby? Chápu. No právě proto, že jste tam ze začátku neměl ty potřebné kapacity, takže jste byl rád, že dáte dohromady ty věcné požadavky, jo, prostě třeba na ten dotační systém, co to má umět, co to nemá umět, že splníte třeba bezpečnostní požadavky, které na vás padnou od Nukibu, kde IPv6 se tak často nevyskytuje, by the way, a prostě uděláte spoustu dílčích chyb. Jo? A já se pokusím vysvětlit, jak přistupujeme k tomu, aby se to nedělo. Ale jakoby prostě ta realita je taková, že se to velmi často děje a velmi často prostě pak skončíte teda s tím, že máte podepsaný předávací protokol, nemáte budget na nějaký rozvojový požadavky a navíc váš dodavatel prostě je línej obměňovat tým, učit se nových věcem nebo tak. Jo. To je prostě jako jednoduchá setrvačnost. Samozřejmě ty dodavatele jsou velmi se opakující, takže to je další problém a opravdu jsem se setkal s velkou neznalostí ze strany dodavatelů. Tamhle ještě jeden dotaz, jestli asi... Dobrý den, Ladě Ružička. Takže nám říkáte, že to, že organizace nesplňují nařízení vlády digitální Česko 2.0, je jenom šlendriánství ze strany těch lidí a vůbec jako neřešíte to, že by se tohle dít nemělo? Ne, tak jsem to nechtěl říct. Já jsem chtěl říct, proč se to reálně děje. A neříkal jsem šlendrián, říkal jsem, že velmi často jsou to prostě podhodnocené kapacity. Já si myslím, že když někdo nesplňuje zákonné nařízení, tak je to šlendriáctví a ne jako něco jiného, teda upřímně. Dobře, ale k tomu se dostaneme. Samozřejmě ta první otázka je, kdo je za to zodpovědný. Já mám takový krásný slajdík, protože samozřejmě tady vaše oko může padnout na mnoho institucí. V drtivé většině té historie jsou to ve ministerstva, průmyslu obchodu, ministerstvo vnitra, kde průmysl obchod má sítě, taky byl primárním předkladatelem toho usnesení, které bylo teď. Máte tu NAKIT, který je státní podnik, který se stará o velkou část kritické infrastruktury a například o síť propojící všechny agendové systémy. A máte tu NUKIP, tady se omlouvám, to je trošku nefér, protože tady nemám, že taky nebyl zřízen, že byl zřízen docela nedávno. A pak k současnému stavu, tam vlastně od toho roku 2021 přibyla role vicepremiéra pro digitalizaci na úřadu vlády a později v roce 2023, minulý rok, v dubnu, nastartovala digitálně informační agentura. A teď, jak se k tomu dostaneme? No tak první věc je samozřejmě, že se to musí, kromě toho, že je to v nějakém nařízení, kromě toho, že je to best practice, opět. Jo? Já nepochybuji o tom, že
my jsme tady v sále lidé, kteří čtou dokumentaci a budou se snažit řídit best practice, jo? Ale to neznamená, že takový lidé jsou všichni. Takže to potřebujeme dostat i jakoby do těch specifických metodik pro tu veřejnou správu. Což se týká DI a Nukibu, protože ty nějaký reální metodiky dělají. Například DIA má proces schvalování odborem hlavního architekta, který přesně takovéto věci může vychytat a říct jim to včas, ještě předtím, než to vypíšou. Samozřejmě tou podmínkou je, že se s tím projektem něco děje. Pokud ten projekt jenom běží, tak se tam nedostane. Jo? To se snažíme omezeně řešit na úřadu vlády. Nemáme koordinační úlohu a samozřejmě občas přistupujeme k tomu individuálně, když jsou teda třeba ten problém u nějaký významné služby a snažíme se prostě dohodnout s daným úřadem, hele, tohle fakt nejde, měli byste to nějak řešit. Ukázkou třeba té snahy je sjednocování domén pod gov.cz, s kterým jsme přišli vlastně minulý rok, opět to byl restart, že jo, protože tu doménu stát vlastnil velmi dlouho. Když byste se podívali právě na metodické materiály, tak to tam bylo zaneseno, ale vlastně nikdo, kromě malinkatý části vnitra, to nepoužíval. Malinka to za covidu, to ještě Vlado Dzurilla použil. Ale jakoby ta veřejná správa je rozsáhlá, takže jakákoliv reálná transformace již běžících věcí je docela složitý úkon, protože samozřejmě bohužel to nefunguje tak, že bychom třeba měli na danou věc budget. Jo? Třeba tu doménu de facto migrujeme bez budgetu, to znamená, my musíme být schopni se domluvit s těma institucema, že oni to buď to zvládnou sami, nebo ale typicky má nějaký dodavatele, s kterýma to musí pořešit, jo? To znamená, u nich jsou to nějaké nároky na ty smlouvy a tak dále. Ale daří se to, máme harmonogram a až na úplný, a samozřejmě není to všechno růžový, ale myslím si, že právě důležitý je, aby se to někam pohnulo, protože když to uvízne už ze začátku někde jako prostě v bahně, nebo jako perfekcionalisticky tam začneme stavět dokonalý věci, tak se nic nestane. Jo? A to samý teď řešíme u PV6, to je tady další usnesení teda z tohohle roku, které má teda toho krásného 6.6.2032. A to teda primárně připravovali lidi na průmyslu obchodu, kde jsou sítě, asi můžu jmenovat, že velkou iniciativu na tom nechal Míra Novák. A právě i v koordinaci s náma řešíme, aby jsme vytvořili nějakou skupinu a aby jsme se tomu věnovali nějak systematicky. To znamená, aby jsme například sestavili ten harmonogram těch významných služeb, který by se třeba převedly, nebo služeb, u kterých to není problém. Aby jsme opravdu už získali nějakou masu, a protože pak vám vždycky vykrystalizují nějaké instituce, kde je nějaký hrozný problém. Jo, třeba prostě, že vůbec nemají lidi, vůbec nemají budget, nic. A jako těm můžete dávat usnesení, já nevím, můžete jim dát exekuční příkaz nebo něco, ale to ten problém nevyřeší, že jo. Vy se potřebujete dostat do toho, že vlastně i v povědomí třeba těch dodavatelů, povědomí těch institucí bude, není to nic těžkého, když to zvládli tyhle, zvládneme to taky, aby to začali brát realisticky. Což se třeba podle mě podařilo u té jednotné domény, jo, kde prostě viděli najednou, že první velký ministerstva dokázali zmigrovat a přestali se toho bát. Jo, samozřejmě zase jsou tam i nějaký kyberbezpečnostní aspekty, které si uvědomujeme, takže třeba s tím Nukibem úzce spolupracujeme. A to bude prostě úloha následujícího roku, tohle vyvést v život, aby opravdu ty migrace nebo ty adaptace té PV6 se děly a nebyla to jenom holá teorie na papíře. Jo? Opravdu, když na to přijde, tak papír snese vše.
Jo, tady je, tohle to teda není jenom veřejná zpráva, tohle to je celkový, jak jsme na tom dneska. A to prostě taky není úplně nejhezčí pohled, ale o tom tu asi bude mluvit spousta lidí. No. A tady je, jak je na tom ta veřejná zpráva, a tohle to je jeden z posledních skenů, který právě kolegové z Ministerstva průmyslu a obchodu dělali. Za mě už je hezký, že je tam spousta těch govdomének. To jsem rád, že se aspoň tohle podařilo, ale vidíte, že samozřejmě jenom několik institucí má 100% podporu. Na druhou stranu určitě to znamená, že to jde rychle zlepšit a dostat víc zelené nebo aspoň té oranžové na ten slide na příští rok. Protože jako podle mě je to na spoustě míst reálný, jenom se to prostě musí dostat do jejich hledáčku, do jejich priorit a musí se s nima komunikovat nějak citlivě. Tak to je za mě všechno. Ten obsah sdělení teda, já jsem se snažil vysvětlit, jako, proč to není tak jednoduché, jo? Protože samozřejmě spousta z nás vysloveně třeba řeší nějaké takové věci a samozřejmě to umí nastavit, jo, ale v té instituci to pak vypadá trošku jinak. Jo. Tam opravdu máte někoho, kdo nemá třeba ty technické znalosti hluboký ani a je vázaný těma smlouvama. A prostě když máte dodavatele a ono vám to funguje a obsluhuje to lidi a ten dodavatel vám říká, ježiš, ale do tohohle se mi nechce, tak zase jako neřeknete, no tak jako běžte někam, já si vezmu jinýho dodavatele a to není jako tak jednoduchá věc. Takže takhle, já doufám, že to poslední usnesení udělá optimismus a že se nám podaří zopakovat ten úspěch s těmi doménami. Konec konců ono to malinka to spolu souvisí už jenom proto, že my teprve teď získáváme přehled o tom, jaké třeba domény stát má a taky je třeba proškrtáváme. Jo, protože v rámci toho projektu jsme třeba zjistili, že je jeden resort, který má asi 600 domén. A jsou to prostě jedničky. Ale samozřejmě ten problém, naštěstí tam zrovna jsou rozumní lidé, kteří řekli, to je asi špatně, to asi nemáme mít, takže jako nebudeme to udržovat jako naše aktivní domény, maximálně si to schováme na redirekty a z důvodu zpětné kompatibility. Jo? A daří se nám to trošku aspoň čistit i ty adresy a podobně, aby to dávalo nějaký smysl. A sám jsem byl překvapený, že jsme odhalili služby, o kterých bych nikdy netypil, že je poskytuje stát. Jo, třeba srovnávač tarifů, který vypadal úplně prostě komerčně a myslel jsem si, že je to nějaký jako od nějakého toho, kdo na to má zájmy a ono to bylo provozované státem jenom prostě z domény ani z obsahu, to nebylo vůbec poznat. Takže to jsou takové radosti. Takže takhle za mě, jestli jsou ještě nějaké dotazy. Tak já moc děkuju. Ještě se bych vás tady poprosil, z organizačních důvodů bylo by fajn, kdybychom dotazy pokládali až na konci přednášky, protože jsme zvyklí, že prostě na konci přednášky jsou dotazy a neruší to ten tok té prezentace, tak prosím pro příště děkuji. A vidím tady první dotaz publiku. Radek Zajíc, dobrý den. Já bych měl dotaz k tomu, nebo dva dotazy, jestli můžu potom. První je hlavně k tomu, co jste zmiňoval, a to je, co se týká jednak kapacit na těch úřadech a potom taky kapacit u těch dodavatelů nebo neschopností těch dodavatelů nebo nekompetence. Já rozumím tomu, že pro 1000 různých ajťáků na 1000 úřadech, včetně těch obecních, je problém správně zadat požadavek na IPv6. Existuje nějaká aktivita, nebo pracujete, nebo chcete třeba pomoct s tím připravit nějaké jako vstupy pro zadání pro tyhle ty zadavatele, aby vlastně to zadání od těch úřadů vůči těm dodavatelům bylo už v těch výběrových řízeních vlastně, řekněme, podle současných best practices. Jo, rozumím, děkuji za tu otázku, protože to mi vypadlo při té přednášce. Tam třeba je velká role právě nově zřízené digitální informační agentury,
která má ve svém zřízení kompetenční centra. To znamená, ona tam má experty, kteří sdílí napříč veřejnou správou, a nejen experty jako třeba ajťáky, ale i právníky, zakázkáře a podobně. To znamená, tam se dostáváme k tomu, že konečně, když my se třeba budeme bavit s nějakým tím úřadem, proč ještě neodmigroval tuhle klíčovou službu, kterou všichni občani vyplňují každý rok, tak a oni nám řeknou, nejde, neumíme. Tak samozřejmě jako to je nějaká složitější infrastruktura a nejde říct, že tam nejsou problémy, ale určitě jsou ty problémy překonatelné. Ale musíte mít někoho, kdo jim s tím pomůže a k tomu přesně jsou kompetenční centra. A ty se teda dostávají i na roveň třeba těch zadávaček a podobně. Takže to je první věc. A druhá věc, která asi je docela vidět, tak já doufám, že se nám podařilo nastartovat výrazně lepší spolupráce třeba i jakoby s neziskovým sektorem a dalšími hráči v oblasti a snažíme se prostě nemít to jenom tupý, jako máme tu nějaký problém, hodíme na to peníze a vznikne z toho prostě nějaká doobjednávka, ale snažíme se jako spolupracovat opravdu s renomovanými experty, abychom se dostali do toho, že ty věci budou trochu udržitelné, ale jak říkám, ten moloch je velký, to znamená to, že uděláte tu infrastrukturu pro tu udržitelnost, ještě neznamená, že jste uspěli, vy musíte ještě mít, ta infrastruktura se musí dostat na dostatek míst, aby jako trvale, tam trvale byla používaná a pak se sama vlastně šířila na základě toho, že je to ten lepší způsob. Děkuji, jenom množí se nám dotazy, máme málo času, tak jenom jestli můžu ten druhý krátkej. To usnesení vlády se vztahuje vůči státní správě. Vůči samosprávě by to asi muselo být zákonem, aby i samospráva ano, potom měla pomoct? Ano, to by pomoct. Samospráva můžete jenom zákonem. Jo. A nevíte, nepracuje se na tom? Ne, nemyslím si. Díky. A jakoby z pozice vlády se snažíme co nejvíc jako nechávat samosprávu samosprávou. Jo? To znamená, ať si rozhodnou oni, jestli chtějí být ostudně pozadu nebo ne, ale jakoby zase dělat zákony na všechno není. Jo. Takže já tady se kouknu ještě na slajdy. To je prosím, jo, takže tady první je, jestli jsou úřady opravdu nezávislé, když musí mít doménu gov.cz? Tak jsou to ústřední, tyhle úřady jsou ústřední. Jediný, u koho byla diskuze, je parlament a Pražský hrad, a tam jsme na který nemůže platit nařízení vlády, ale takhle, to nařízení vlády nemůže být v rozporu takhle, k té nezávislosti. Nezávislost je daná tím zákonem. Nařízení vlády nemůže být v rozporu se zákonem, ale tohle to je nějaká obecná věc, která může být upravena nařízením vlády a není v rozporu s nezávislou činností třeba těch kontrolních orgánů. A s hradem a s parlamentem vedeme nějaké debaty a nejspíš se připojí sami dobrovolně. Jo, tak. Výborně. Další dotaz je, pracujete na IPv6 pouze pro obsah vystavený do internetu nebo i pro IPv6 ve vnitřních sítích státní správy? Teď bych nerad kecal, ale primárně se to týká těch vnějších služeb, jo? Protože ten bordel je samozřejmě nějaký provozní bordel, který si každý musí vyřešit sám, stejně jako prostě neříkáme, nebo jako máme třeba nějaký standardy pro datový centra, ale neříkáme jim tenhle server tam, tenhle tam. Takže, ale jako předpokládám, že je to zase problém slepice vejce v momentě, kdy to bude výrazně víc využívaný, tak to samozřejmě se bude využívat i v těch vnitřních sítích. Mm-hmm. Já tady ještě z důvodu, tak ještě stihneme asi dva dotazy. To je otázka, který rezort měl 600 domén, jestli prozradíte? To já přemýšlím, jako ona to asi nevadí, bylo to ministerstvo školství a bylo to z nějakých projektů, ale musím říct, že opravdu měli superový přístup, že to hned začali řešit. Jo? Jsou rezorty, které mají méně domén, a za to se jich více drží. Tak máme tady ještě dotaz z publika.
Dobrý den, Martin Huněk. Jenom jednu poznámku jako krátkou a jeden dotaz. Poznámku mám v tom, že když my třeba zadáváme stavební zakázky, tak máme nějaký dokument, který je veřejný a ke všem stavebním zakázkám to překládáme jako vzor těch požadavků. Takže jestli máte nějaký veřejný dokument teda k IPv6, a dotaz na centrální místo služeb, jestli teda toho se to týká taky a jestli tam je nějaký plán teda přechodu na IPv6, převážně IPv4. Tak, ta první otázka, ten dokument přímo teď nemáme, ale bude vznikat, protože obecně budeme se zaměřovat na zakázky IT a jejich metodickou podporu, což s tím souvisí. U CMSky nevím o tom, že by tam přímo byl teď plán, ale hlavně je tam plán odvést to z ministerstva vnitra, které jaksi to dostalo do stavu, v kterém to je, takže by to... A teď bych nerad kecal, tuším, že příští rok měl být převedeno pod digitální informační agenturu. Dobře, tak máme ještě prostor na poslední dotaz ze slajda. Co můžou úřady udělat pro to, aby byli zaměstnanci úřadu a případně spolupracující subjekty řádně proškolené, aby to nebylo divné posílat lidi na školení, ptá se Adam Kališ. Jo, tak samozřejmě první věc je posílat ty lidi, u kterých to má cenu na školení, ve smyslu, úřady bohužel občas školí tak trochu plošně a ne úplně cíleně, ale to hlavní jsem asi řekla, to jsou ty kompetenční centra. Zrovna tohle to je prostě úloha, kde když to chcete udělat a nemáte na to kapacitu, tak se ozvěte a my s tím pomůžeme. To je jako určitě nejjednodušší řešení. Dobře, ještě tady, teda možná zkusíme ještě jeden dotaz. Je tady dotaz, kolik času průměrně zabere sestavit technické zadání pro dodavatele? To je velmi různorodé od rozsahu. Jsou zadávačky, které mají stovky, možná i tisíce stran a trvá to měsíce práce několika lidí. Jde o to, prostě když děláte zadávačku, která je přes kopírák, a nevím, třeba webovou prezentaci, tak tam vyměníte ten obsah, co chcete, ale moc technicky to tam nemusíte měnit. Když děláte digitalizaci stavebního řízení, tak je to složitější a když budete dělat kritickou infrastrukturu, tak to bude nejsložitější a třeba vám tam najednou i vlezou do té zadávačky věci, které jsou v utajeném režimu a to je úplně superový, protože pak většina lidí s tím nesmí pracovat a jako pak je to opravdové úzké hrdlo a vznikají tam opravdu epesní věci, krásný příklad e-shop na dálniční známky. Ten se přesně takhle dostal do toho stavu, že byl v utajeném režimu, nebo jako jeho část, to znamená, pro většinu lidí to bylo irrelevantní, protože se to stejně nemohla přečíst a v ten moment vám ten projekt úplně uletí a jsou v něm úplný blbosti. Tak jo, díky moc, Ondřej Profant, Úřad vlády. Díky moc.